Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u 15. dílu ze hry Stranded Deep. Takže koukáme se z přízemí mého domečku, jaký máme krásný výhled na moře a na východ slunce. No to je úplná romantika tady. Krása, krásně nám tady osvětluje. Tak, já jsem v noci udělal jednu zásadní věc, jsem si... Krom jiného a to, že jsem si vyrobil tady tu vzduchovou zbraň. Plus nějaký šípy, mám teda už nějaký ještě další šípy v krabici, no já jsem chtěl jenom ukázat, jak to funguje tady na nějakým tom prasátku, a možná toho ptáka, on odletěl zrovna. Já zkusím nějaký rychle najít, než vyrazíme teda na další ostrov Proklej. Zkusím tam totiž zabít, jsem se rozhodl jedno si žraloka. Ano. Je, teď jsem vyrušil. Jo, ještě jak se s tím sílí. Jo, musí namířit. Aha, dobře, právě namíříte, právě vystřelíte. Stůjte prasata, no, tak asi nic neuvidíte, asi nic na něj hodit nebudu. Chci už vyrazit. Tak, připravil jsem si spoustu věcí na tu dalekou cestu. Právě pro mě tam má ten ostrov. Vypadá, jsme tam byli, vykáceli jsme ho. Vybereme klejn, my jsme tam byli v lodích, že jsme taky prošli. Tak, já mám tady, schováme, takže tady mám, no výborně, jsem tam nechtěl, takovou tu výbavu, jídlo, pití, spacáček, tady mám už nějaký šípy plus bandage, až budeme dovádět s tím žalokem. Tam nějak neublíží a tady mám vlastně nějaký benzín celou pro jistotu navíc, máme navíc tam kanistru a dva krumpáče, aby se tam náhodou rozpad jeden v půlce kopání. Tak, ještě už jsem mám jídlo, to velký maso, tak, a tu vodu jsem si vzal, že se napiju, ale a možná jednu dávku si dáme. Tak, necháme tady tu karafu tady samozřejmě. Jsem si chtěl dát nějaké snídaní, tak ještě to doplníme, necháme to tady, mělo by to být zalitý všechno. Jak mimochodem to své postavy to zalitý úplně maximálně tím deštěm, co pak přišel. Teď ty ostatní ne, tak nevím, jak to povedlo. Tak a já můžu vyrazit, ty jste vlastně ještě ani neviděl, jak můj krásný raft funguje. S motorem. Já jsem pak přemýšlel, že si záhodou ty udělal jsem blbý, já jsem ho dal do prostřed ten motor, že má vyosanej. Vedeme koty. Tak, vytáhneme si raftík trošku, a možná bych to chtěl tomu molu, ať s ním fakt nemusím manipulovat. S ním připojen k molu, tam ho necháme. Zakotvíme a bude pohodička, že jo. A sakra. Potřebuji se dostat dovnitř, tak se trošku otočíme. Zase naboříme hnedka první loď, která tady je, no. Tady to je zrovna místo na přistávání, teda opravdu jsem si vybral. Tak, otočeno, hlavně mi neujeď, prosím tě, zase to už by bylo opravdu, to by se mi lidi opravdu už asi smáli. Tak, a můžu teda nastartovat motor a nic jiného potřebujeme. Ještě se s ním dát souhlas s tím motorem, tyhle, protože jsem přijel lodí. Já se s tím hodně blbě manipuluje teda s tou lodí, jak už je dlouhá, docela velká. Tak to trošku přece no. S tím blbějš. Manipuluje s tím raftem, tak no vidíte, už je to fofr. Potřebujeme plachtu, tady snad necháme, kdyby nám došel. On všechno, ty já jsem vyrazil, ty já z ničeho nic zajedou vlastně. Ale snad jsem se všechno v noci připravil. Asi to bude fofr, ale uvidíte, jak je to rychlý tomu ostrovu tamhle tím motorem. Já vám mezi tím můžu zatím poděkovat všem za sledování, za vaše lajky, komentáře, nějaký nápady, podněty. A všechno to beru v potaz, samozřejmě ne všechno se dá hnedka splnit, že jo, ale samozřejmě myslím na vás ze všim. Jak by se dal kanál vylepšit, videa a podobně. Pokud ještě nejste odběratelé, tak začněte odebírat, ať nepřijete nějaký skvělý videa. Můžete se mrknout na Discord, taky do naší komunity už jsem založil, sice tam momentálně úplně extra nežije, ale snad se to rozjede časem. Tak, no já jsme tady, to byl fofr, tak já vůbec nevím, jo, hle, jo, počkej, to byl ten s tím, s tou chajdou, tak tady to na myslím nic úplně nemám zrovna připravenýho. Bylo mi to nějaký, koukám hromady dříví dost, co jsem nevešlo, tak. Asi možná takhle otočím, hele, Klára mi tady uletěla. No dobrý, já jsem úplně nechtěl až tomu kraji, já jsem spíš chtěl tady zapíchnout, teď nemusím líst, no dělej tož. Asi neprojdu, jsou kamery už moc blízko. Dobře, tak stojí takhle. Vypnou motor, tak. Zakotvíme a pohodička už je neúplně. No, vidíte, moc benzínu ubylo, pohodička. Tak, já se tu kládu jenom vytáhnu nahoru, teda když už se tady válí, já jsem nějak odletěla. No a já se vydám jako první si zkusit zabít žraloka teda. Doufujeme, že to... Ano, ty jsou mrtví. A to mi tady možná vlastně přivítá něco takovýho.
Tak, a vezmeme si z raftu zbraň, vezmeme si bandage radši, kdyby náhodou mě nějak podsuchal. Tak, šípy jsou docela lehký, když jsem však přidělal, jsou jenom lanka a klacky. A nevím, jednu jako bandage si radši vezmu a jdem se mrknout po žralkovi, budem prolejzat i ty lodě, protože myslím, že tady jsem opravdu ten neprolejzal. Já si vezmu i rovnou teda ten, když ho najdu, jeden pickaxe, ten je stovkovej a ten druhý, ten jsem použil, ten má 59, dobře, já jsem tam 59. Tak, vezmeme zbraň do ruky, aby to máme, nám nesmí zapomínat, že musím vždycky zavířit, než vystřelit, ty vole. Já se tady tu zbraň, se přiznám, v životě nepoužíval. Já jsem nikdy to nehrál, takže bych šel na ty bossy, já jsem prostě hrál, se stavěl prostě a tak, jak jsem nechtěl ten endgame prostě dojít k němu, takže tady tu zbraň se ani snad se s ní nepoužíval, takže bude to asi moje premiéra. Já přemýšlím na to dýchání, že jsem si měl vyrobit, ale jo, to byla ta adjuka, no, totiž je to jedno. Já chci říct, že žraloka z likvidát mě tady neobtěžuje, ale na ně žádný nevidí, tak se rovnou porozhlídneme tady potom. Poklej. Jo, tady teď plno, pokud možno se necháme otrávit něčím. Ježišmarja, potřebuji lícha taky vlastně. A když mi do toho nezačne pršet. Tak co? Klej. No, jsem ale, až se přibíjí žralok změnit hudba, snad je to včas upozorní. Nevidím nic. Ty vole, to budu hledat hodinu tady. Klej. Nevidím žádnou kopičku. Kdybyste viděli, tak křičte, já vás asi neuslyším. Jo, to je můj raft tady. No nic, asi rozhledáme do první loďky. Ježíš, se to dýchání, já to úplně zapomínám dýchat. Tak kde seš? Na tebe nachystaný žraloku. A nikdy tě nevidí, oko má je modravé. Dobře, já si mrknu do té loďky. Jo, evidentně jsme asi nebyli, protože tady vidím, no, plenka, dobře. Dobře, že já to moc pak nepoberu, ty vole. Nic není, není. No hele, ten se rozhodně hodí, karnicřík, další karnicřík, přímá kladivo, rastavění, všechno. Je to vsi, jo? Pá to tak. Slyšela nám hudba, to by znamená, že se možná přiblížuje žralok někde. Já bych si ho chtěl vychutnat, kluka jednoho. A já jsem byl nějak dostal, asi už nemáme děura, ale myslím, že tam není úplně extra nic k vidění. Jak jsem si všim ve videu o tom, že jsem jak jsem plejzoval v nějakým tom díle, ty lodi jsem tam s nějaký krabice, kde má jednu účast, jsem přehlí zase, takže to je věc lepota provozní. Tak to obluvte, fakt ho nevidím nikde. Klej, no ještě já nezvládám se soustředit na víc věcí najednou. Hledat klej, hledat žraloka. Já ještě plejzat lodě do toho. Tak co, hudba, taková potichu, teda spíš žádná, takže nevím, nevím. Tak ty vole, nějaká klej. Tady opravdu žádná nebude. Jsem úplně zbytečně, ale měla by být vždycky kolem každého ostrova těch 5-6 kopiček. Ale to žraloka najdu až do mě nabourá teprve, ty vole, asi jo, no. Jak to tak vypadá. Nebo se rozslechli, že mám parádní zbraň a už vůbec na mě nepůjdou teď. Kolem by ta škoda, z něj samozřejmě kůže, z něj maso velký, takže velký zásoby, sice zase věc, kterou potáhnu zbytečně zpátky, no. Chtěl jsem si to tady vyzkoušet, ale jaký žádná krabka není. Je to hodně chudý ostrov. A nevím ani tu kolej, ty vole, opravdu. Plujeme si, plujeme, všechno je v pohodě. Už nemáme strach ze žraloka. Vá! Máme. Máme kolik potřeba těch šípů, ty vole, pořádně. Ty šípy jsou samozřejmě získatelný zpátky potom. Takže... Nedobrý. Ty kejple, ten mě nabral. Šel pod vodu a vidím. Ne! Ty. Ještě nekrvácím, no ještě ne, ale... Stalý dostal asi.
No, videa je tu, hej, no tak těch šípů moc nebylo, kolik toho bylo, asi 10, teda v těm případě 9. Uf, no, tak to šlo nakonec snadno. Tak, spozíváme si šípy tady z něj teda. Ne, nepadej dole. Dobře, já to vytáhnu z tebe asi až nahoře, radši to bude jednodušší. Tak, čeprem, odpravíte tě na břeh, ale se taky s tou nadechnou, chlapče. Tak, pojď. Pojď, ty moje první oběti. Větší. Haha, mrtvej, mrtvej. Máš to, že jsem vydrcal. Tak, pojď, necítit. Tady pak neporcujeme, kůžička bude, maso bude. A myslím, že jsou tady minimálně dva, ale kolem toho ostrova vždycky žaludci. Nebo, nejsem si úplně jistý, ale bývávalo tak. Prýma, tak. No, aspoň se můžeme teď usnat. A zkusím vytáhnout všechny ty šípy z něj, ale což teda úplně nebývá jednoduchý. Tenhle, ano, potřebuji otočit trošku, člověče. Ježíš, já chci nějakou pěknou fotku z toho, jak se pořád na... Ať chci vidět, ty vole, co se jí zač vůbec za zvíře. Tak, no, prýma. Vyfotíme si úloveček. No, jíte, jak nám to jde krásně, už jsme žalokobíci, krásný žalok, který má opravdu, mimochodem ten kladivo má pěknou hlavu teda, no krasavec, co mu říkáte, no, dobrý, můžeme do moře, mám si to nechat všechno, aha, spousta bordelů se zase, no, já jsem tady vlastně nechal ty party, něco jsem tady nechával, lanko, když tak spíš nějaký šíp ještě do forty potom, co půjde, tak, já to nenosím, možná spíš ty nějaký hromadě dřeva. Hele, tady je i sekírka, nějaký oštěp. Jo, ty zvířata, už ho vidím tamhle. Ty vole, jak se hýbe. Pravděpodobně tady strávím noc. Zase mi. Protože to asi nepoje tak rychle. Tohle, bandage, no ale jestli potřebuji tu zbraně ještě nebo ne, ty vole. A jednu bandage. Já ji tady asi nechám, a teď fakt, ať se mi vyjdou spíš ty věci. No, ale či nám pršet, paráda. Co najdu tu klej, doufám, že teda najdu jako první žaloka. Takže počkej, jsme zhruba skončili teď. Jak jsme se tam zjídne s pitím, no ještě dobrý. Přihorším tady, a no, sekirku sebou, nebacím do kokosu, tím to asi, jo, šlo by tohle, dobře, tak si dáme. Takhle, trošku tady uklidíme zároveň, ne, to se nechá, jsem jako zahodit. Si tohle, jsem tu i tu bandage mohl tam nechat teda. No radši, na kdyby se ten žralok někde objevil. Tak, bezva. Jsme trošku pořešili a jdeme do moře zase, ale kde jsem se někde tady, určitě ten žralok zhruba. Tady, takže někde tady jsem s ním skončil moje putování. No tak super, tak a jdeme dolů. Ježiš, tady to zrovna mělký. A uhezdit se pryč. No dobrý, tak pod hladinou to se bude klidnější tady. Tak, jsem tady bude chvíli klidu na klej hledat. To je takový to opravdu základní, kvůli čemu jsem vyrazil a kterou teda zatím momentálně nemám ani jednu, no super. Nevidím žádnou kopičku, nic nevidím. A ta bouřka tomu taky moc nepřidá, tím dobu dohledu tady ve vodě, no super. Jak prvních, ty vole, 10 dní jsem nepršel, mi přišlo nebo kolik, tak teď zase po změnu ty prší každý den. Ježko, zraky, to dáme na to klej. Neříkej, že tady zase ty vole ve všechno na jednom místě úplně zůstane, než jsem vyrazil. Opravdu ne. Jsem opravdu tak slepý, já jsem možná moc na kraji, má to spíš křák víc k ostrovu, no to je strašně těžký, těle. Ještě občas těch křových to není vidět, občas na půl v šutru nějakým zabořená, takže tyhle. To je porod, ty vole, tak co je? No, jenom to pěkně vítá ten vodní svět. Jako vážně asi žádná klej. No, no, no. Samozřejmě jenom jak jsem mluvil, jsem nikdy nebyl u těch bosů vlastně, no možná snad jednou jsem nějaký dojel, ale já jsem se něj vyprl nakonec. Tak samozřejmě s váma
vám je rozhodně ukážu, vyzkoušíme si je zabít, no je to opravdu složitý ty vodní mořský nestvůry zabíjet. Opravdu je třeba hodnější bude té zbraně, hleme se, že bych si hnedka spíchnul kus z raftu, zrovna boj, já nemám, ale bude tímhle. No, nebude, super, tak se budu muset skladívat ještě, teda zase kirkou. To nejsem v tom, tady je označováš, dobře, to úplně nepotřebuju. Je, tady nic není už, aha. Náhodou rychlout. Nějaká krapka na střeše, jo. Označováš, dobře, jaká tam oni tenhle, co mi dělá trošku místo. Tak ani jedno z toho mě úplně netankuje, co v tom je, super. Tak no, ty vole, co šero už. Místo tady zase nenajdu, krom těch bojí, na který vám... Je, tady je! No, super, pust mě ty hajzle. Do pytle udělat. A do pytle, a do pytle vem. Já krvácím, takže si rozhodně vezmu tu bandage. No, paráda. No, tak ty vole, dobře, jdeme si pro zbraň. Co se s tebou dá dělat, kluku? No, řekl jsi o to. Wow, hvězdice, otrávit bych se nerad, nemám co všem léčit úplně. Zatím ztratím do té doby. Ty vole, to musím vyházet na všechno, ale mám tak zvládu až. Teď hodin mimochodem. 4 hodiny, já nemám ty vole ještě ani kamínek kleje, super. Ty typové plány jdou, dobře, řekl si o to. Nazdínám všechny šípy, tak. Jsem tě najít teda v té bouři. Když jsi o to řekl, ale možná bude někde, hele, k shooterem. Bych přijel všim, mohl si zjít, když bude místo. Tady teda tím pádem, ten můj ostav, ty lidi velký prase velký by neměl, jenom možná ty kraby teda asi. Tak a teď už opravdu, ještě na místě, jak bude paní žralok, co? Na mrtvý lodě jsem ještě nebyl ani. Někde by to mohlo být. Wow. Jo, tady jsem špatný jezdice, jasný. Já už nemám žádnou bandy, když vlastně se asi nic jasný. Radši ještě jednu, když se nemusím běhat ven. Tak kde seš ty, rošťáku jeden? Tady vidím prty, až když do mě nabourá, ty vada. Ty vada, ta bouřka taky, no, tak ježiš, ty vada, zase mi to všechno nevychází dneska, jak jsem chtěl. No, tady už opravdu nic nevidím, hledám nějaký kus lodě, nebo co to je. Nějaká krapka někde, nejpadá to. Wow, co to je tady? Je to lítá o 106. Kus letadla, by teď taky mohl být teoreticky moři. Zdá se, že to je zrovna on. Já nemám světlo, tyhle. Tady jsem ještě nikdy nebyl, to taky nebývalo, když jsem tohle hrál, takže se na něj mrknem samozřejmě, jak to vypadá. Nic zajímavého, baterku by to asi bylo lepší. Pokusím se tady neutopit. Tady krabě, krabka, a dobře ty plenky aspoň. Ježišmar, dělali potřeba snad rychnou, ty letadlo, taky velký to letadlo. To je všechno jako jedna krabice, tam už něco přehlíd, ale už nemám čas. Dělej, ještě se utopit by mi chybělo. Senžrok. Tyhle, tak teď nic nevidím, ale opravdu tý vodě už. Do pytle, to už asi bude konec, ty vada. Sakra, to jsem toho dneska neudělal, všechno jsem chtěl. Dneska v té lodě ještě nakoukám, jsem tady. A další boje, to si musím zapomenout zítra ještě tak vyzvednout. Nebo až budeme odjíždět. Bombička, nic extra, super, tak jsme tady prakticky se našli, co jich nějak uparajcovalo. Krom teda těch bojí, já jdu, krapka je, jasný. Berem. To nechci, já chci to žraloka jednoho nezbedného, co mě nabořil. Asi nic nebude, já už opravdu, ale prd vidím. Jo, tady to letadlo, to na to bych se ještě podíval blíž, ale to vážně až se až zítra, no. Že dneska už
na to není světelné podmínky pranic. Jdeme zpátky. Nějaký trosky ještě. Jestli jsme byli tyvá, tak to klej, ale zapomněná zazvání na jednu kapičku. Spojíme se ještě tady, že aspoň pozbíráme to, co vyšlo. Krabici si ne, už nic opravdu nevidím. No, já myslím, že dneska už se tady teda nějak budu muset usídlit. Já můj spacák, půjdu spát, tady teda si budeme pokračovat. Myslím, že mi tady vystačí voda, ty vedo, zase. Mám ty tři dávky, tam já teda zkusím aspoň sejmout tím. Ono skakuje pěkně, ale... Je, ono to něčí šípí do něj, aha, abych asi viděl o krulíře. Dobře, tak jsem se kladit čeho šípy. Bezva, jsem rád. Budeme muset vzít asi oštěpovat celý zbytečně na likvidu. Jo, ale to je už tak pipy vlastně, kdyby bylo trávené, aspoň tak. Aspoň je co dobrýho tady. Tady a Džugas, když jsi dělal ten dech další, taky vlastně. Přemýšlím, no tohle asi už tady můžu vyházet. Zatím, to co jsme našli taky. Nikam. Tak. Nemůžu hodit. Tohle. Šípy, no, asi tady nějaký nadělám. Asi přes noc tady ještě, či se nějaký zničil. Oběhnu to tady, pokosím ty. No, jak se tomu říká. Ale ty slzíčky samozřejmě. Ale sekiru, já jsem nějakou nechal dokonce. Starou taky využijem. No, ale ty pokosy, a dělal si nějaký šípy ještě. A zítra budeme pokračovat. Takže já to tady oběhnu a ráno se zase uvidíme. Tak co, kámo, jak se ti tady líbí se mnou? Spalo se ti dobře? No snad jo, no. Sorry, musel jsem, no, ty jsi začal, tak hold, to máš za sebou. A tak už máme ráno, já jsem se tady pokecal se svým kamarádem novým, je trošku se ho přestěhoval, když nám tady hlídá náš plácek, tak. Já jsem v roci, ještě si všiml, že jsem vůbec třeba nebyl tam na té lodi, možná ji dáme za ní, jak je, takže jsem do ní vlez, nešel jsem tam pneumatiky, takže jsem udělal další kus raftu hnedka z fleku tady, nemám bohužel na to podlahu zatím. Tam se pak nějaký ostrovech najít železo. A se mi jedna pneumatika teda zbyla, pozbíral jsem všechny tady ty palmičky malý, no a dělal jsem si ještě nějaký šípy. A u sebe, tady to jsme, a maso, tak vlastně, ať se naplánoval spíš ta voda. Ale tak tu máme tam, když tak tři dávky, takže pohodička. Trošku jsem tady rozstřídil, co jsem mezi tím našel. A nějaký tady ty párty zase všechny, no, tady necháme asi pravděpodobně. Zabil jsem teda jednoho tady toho kraba, ten druhý, nevím, musím se asi zabil jenom jednoho, protože jsem tady byla posady a ten druhý tady teda furt pobíhal. Takže už se nám dělá sluníčko, takže já hned začnu, mám všechno teda. Vendič, jo, udělal jsem si tady vlastně ten nápoj na potápění, ať díly držíme pod vodou. Takže mi to pomalu ještě trošku víc rozední. Asi doběhnu jenom tady tu věc, jsem teda snad prošmejdil celou už. Večer, se nahlí tady dole. Nějakou krapku, asi pravděpodobně nevidím nic. Ještě mrknu tamhle tý vzadu. Jsem se úplně jistý, kde jsme byli. Nevidím tam, vidím krabici, nevidím na střeše. Tady už jsme teda byli. Jo, to je otevřená, tady jsme teda byli. Tady jo, tady jsou možná někde ty boje. Ty přemýšlím, no jestli vůbec budu ještě... No jednu určitě ještě bude potřebovat. Takže ty bych... Užil, dobře, jdeme na to. Máme do ruky tohle radši nejdřív. Kdyby se někde potuloval, a já podpůl jak na druhou stranu. Myslím, že jsme všichni začínali tady a jeli jsme tam teda, že si dobře pamatuju, takže zkusit to vzít z druhé strany, třeba tu klej narazím někde opravdu konečně. Půjdeme trošku vejš, tady nikdy nic nevidím. Tady už je konec, na ní ještě ne. Opravdu chci fakt odsaď odjet z klejí, ty vado, a ne se vším ostatním. Kvůli kleji jsem se měl, potřebuji stavit baráček.
Nevidím, nevidím. Ah, do pytle, no, a je to tady. Ah, sakra, už mě něco otrávilo, ale tak když je to jedna. Teď už můžu plavat. To je žralok, no, to je ten pobřežní. Jsem tady jistý, to velikostí, káž. Právě ten malý dobrý. No, jinak jsem mohl napít, nadechnout, už jsem nahoře. Extra rychnutí, ale budí ještě i svině, to zbáty určitě více mě otrávilo. No, ještě tam ta pipi a tam ostrově snad někde teda. Ale teď mi docela půjde rychlou, myslím si, pitivo, ne? Možná měl vzít potaz. Dostanám na hudba, už se blíží někde druhý kamarád. A to bych se teda ročí na dech. Děláte srandu s tou klejí. Jsem vážně jak slepej. No to je prostě vážně žádná není. Což mě teda dost nakrklo. Konec podstatě nejde jenom s těma šutrem, moc se nakopem na ostrově nahoře. to ne, já chci stavět domeček a tu klej. Tož to řítí. Žralok vytracenej. Ty vole, to jsem vážně jak slepej, nebo tady vážně není. Dobře, frčíme, já budu se nadechnout. A já si ho zjistím zase, až do mě drcne. Tak na něj přijdem. Klej, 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 nebyla by klej. No tak lidi, opravdu. Začínám být trošku skeptický tady ty vadose. To není možný. Ona zdar hade, ty už ješ mít jedno. Ty vole. Opravdu. No super, má roce jedna dní přežitých, jestli je krásný. Tady vidím jednu, snad, doufejme. Jo, vypadá to, že jo. Uf, no tak aspoň jednu jsme našli snad zatím. Takže teď přepadně žralok zrovna. Žádnou nestratit, pokud možno. Jsem se chtěl ještě mrknout v tom letadlu, co? Musím si vzít baterku, co jsme našli, abych trošku něco viděl. To si jo, jsem měl vydobit všechno, jo. No tak snad bylo aspoň všechny takhle nějak u sebe teda, když už ne. Jsme jenom nikde cestou nepotkali. Ten žralok tam je divný, zatím se nikde neobjevil. Je, moje to občas fakt bude poznat, já mezi těma šutrama zase, ty, nebo těma listama to může být někde. To je situace. To znamená, to je shooter. Shooter, samý shooter vidím jenom akorát tak. No, co lidi, jsem myslel, tady nestrávím takovýho času. Já tady vidím další klej, paráda. Nahoru. Nádech. Žralok, nevidím, jdeme na to. Já jsem ji ztratil tady. No a tady je, bezva, takže vezmeme, čapneme tohle do ruky. To je normální žralok, ale není kladivom dobře. What? Ty vole, nech mě, to je tygří žralok, ty šmejde jeden. Třeba ale, možná si mít pozici s tebou, ty vole, abych byl trošku na kraji. Ale další klej, no teď ty vole, to najdu, když nemůžu, ty vole, teď to všechno ztratím zase. Seš? Zmizel? Nevidím. Je to šmrtvej, nejseš? Seš, jo tady.
to bylo vedle. A ah, sakra. Už mě veze, už mě veze, dělej, pust mě ty kriple. No, to máš za to. Já si vezmu teda tu bandiži, já se krvácím, no. Tak jsme na tom, o, oh, dobrý. Prýma, tak jsem už by měl být klídek tady, ne. Tebe si otáhneme na břeh zase. Dajda, tak máme... Dva žraloky hned choulovený dneska. Za tenhle výlet tady na ostrov, paráda. To bude basa a kůže, no, co se nějak to všechno převezu. No, chtěl to někdo najít nějaký lodi, ale to už asi nenajdem ty železa, že bych udělal jednu podlohu a mohl tam plácnout další poličku na ty. Tak, rozbírám si tyhle šípy. Tak, když snad budu mít klid tady na moje, na můj klej. Nějakých pár šípů jsme ztratili někde na dně, ale... Sakra, otoč se. Tak. Ne, kresavec. Další úlovek, krásný. Kámoš další, tak tohle tady asi můžu už nechat všechno. Tohle vyhodím a ty šípy, doufám, že už tam teda žárok není. Tak, tu nemusím tu pipy. A mám přemýšlet, jestli už to mám léčit, ale on fakt... To žízeň, no tím to nechám tady, protože nějaký... Kokona, já se takhle připravím. Tak, děláme... Jsme nějak lanka se vále nějaký. Vezmeme lanko. Uděláme tohle, a tím to tady necháme. Tak, a no a teď vůbec nevím, kde byla ta klej, ty vole, někdy byl ten žralok tady. Někde těch místech by to mělo být zhruba, jo, říkáte. No dobře, no, tak ty vole, na tu chvíli, když narazím na naložiště klej, tak taky ztratím zase. A mám dost. Takže někde v těch místech to bylo asi pravděpodobně. Neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Já se nenajdu, ty vole. Moc mi ještě funguje vůbec ten rýchávák, asi už moc ne, co? No, jsem okrát otrávený, dobrý, jo. Co se dáňa? Ty vole! Jaký se nenajdu? Tady to bylo, hele, tady už jim. Tak, snad takhle klídek už trošku. Ne, ne, stůj, kam jsem vzal. Ježišmar, to už nejdu. Já tady nějaká, a vím, že jsem třeba rychle udělal. Tady. Dělej. Tady je kus. Tady je kus, šelem někdo měl by jeden, nebo jsem se bral. Měl bych jim mít dva, jsem jedenáct, no někdo mi jeden uletěl tady, no. Já si nenajdu. Dobře, někdo tady bude další. To dneska stíhne vybrat, no ty boje, no já přemýšlím. Jo, tak aspoň jedno by to chtělo, no ať to zavřem trošku. No, to radši narovat spíš. Brovatiky nebo to, aby to vypadalo pěkněji trošku, ale... Asi na to úplně hlijet nebudem, nikdo nám to tady hodnotit nebude, náš krásný raft, jo. Ještě není, aby jedna upadla, zase, už jsem asi ztratila, jo. Dobře, jedna. No, dobře, musíme nahoru zase. Jo, tady je. A, tady je, zábraž. Číme dál. Tady snad budou víc, ještě ne, na tom plácičku někde. A, tady je další hnedka, výborně. Tak se nadechním. Jdeme dolů. Myslím, že se rozpadne ten pickaxe, ty vole, v pravou chvíli. Já se nějak nech nějak málo, nebo nějaký choubej mi přijde. Jsem se nech málo, jasný. Jedna, druhá, nádech. Vydržíme chvíli, co pro nadechneme, tak a jdeme dolů. Na. No, ještě mi dvě, tři kopíčky by se někdy mohly nacházet. To ještě trošku omrkem tady. No, jak jsme tam jsou žízní mimochodem. No, to mám potřebu pít už, ty vole. Opravdu.
Vidí oko mé modrové, žádnou klej už se tam jako pičku, já to šuter asi jenom. Tady je nějaká výborně, sakra ten dech, tyjo, to je fakt málo, ty vera. Člověk nic nevydrží pod vodou, to je hrozný bez toho nápoje. No, sakra, ty jo. Myslím, že to nejdůležitější je tady v té hromadě. Je tam dobrý. Ne. Sakra, kam to zase bude. Tady jedna. Tady jedna, potřebuji nádech. Tak ty vole, no, tak blbě stojím nad tím, ty vole. Je, saď, ty vole, tak uhní ho tam teď trošku, ty vole, tak se nějak ponoří nějak. Tak, no, sláva. Tak, co vám půjdeme dál? Ještě kupičku, dvě bych prosil, jestli úplně se tmí. Jo, tam asi vidím. My jsou fakt vždycky většinou na jednom místě, koukám, a jsme u toho letadla mimochodem, no, tak už se stmívá, ty vole. To fakt bylo hnedka tím letadlem tady, jo, to si děláte srandu, tyhle, jsem tak celý oplul, to jsem to těsně předtím, kdyby to má. Kde je to klej? Cestou klej hrgot. Ježišmarja, tady ta jezdíce otrávená, no, to myslím, že bude jedno. Třeba napít, dá napít, nadechnout. Vidíš, vůbec nevím, kolik se mi teď kde válí. Tady já sedím na další. Ještě mi máme, kdybych to někdo měl najít teď. Jedna, jo, tady je všechno. No, asi jo. Ty jo, jsem narvaný, ale... Ke všemu. Já už ani však z toho letadla nic nevyber. No, tady je ta kopička, dobrý, jdeme se vysypat. Ještě sem zkusím zaběhnout rychle. Mrknout to letadlo teda. Dobijeme poslední snad klej, už to asi bude. Budeme se moc připravit na cestu domů pravděpodobně. Muset asi si vyrobit nůž, abych rozkuchal ty žarlotu, jak napadá. Tak. Ježiš, já mám místo, že... Tak to už jo. Dáme tady aromátku si z toho ta... Tady všechno převezu domů, jo, nakonec, tak. Ještě on zaběh... Au, krap, zaběhnem. Tak snad to s ním pitím. A ještě chvíli, to snad to stihnu. No, zaběhnem, ty vole, to bylo až někde tamhle vlastně, ty vole. No, myslím, že teda nakonec úspěšný výlet, zabili jsme si první žraloky. Nějakou klej dělej, než se setmí ta doba. Tak z toho letadlo zase bude prd, koukám, ty vole, se na něj uvidím. Toho, že jo, tady byla ta, tady křídlo vidím. A když tu kolej teda radši dostanu ven. Když už jsme sem kvůli ní jeli. Musí být klej, jo tady, ježišmarja, než se utopíš. Ty jo, ta výška. A brž. No já myslím, že už to asi bude všechno z těch kleje tady. Musím na toho letadla teda opravdu se mrknout, ale opravdu asi už nic neuvidím na sobě. Nějaká klej, už asi ne. A to letadlo. Tady. Jak se tady teda vede, Hergot? Tak je to má nějaký trup. Jo, tímhle směrem, to má trup, aha. Jasný, vidím. Co to je tady? Jo, tohle jo, nějak asi. S tím se asi moc dělat nedá. Dělej nahoru, hloubka zase. No, my ještě chvilku vydržíme. Tak v tom patře jsme byli třeba asi, jo, to asi víc pater nemá. Musím ještě jako rychle proletět znova.
Tady opravdu jako jedna krabice byla jenom, jo. Nic jiného nenajde člověk. No, se rád spolní. Dobře, tak jdeme ven. No, nic nevidím u motoru, OK. Jdeme hore, háj, jdeme z vody, pravděpodobně teda už. Jo, ty, já nemám, no, nemám, ty, já jsem si mohl vzít tu sekeru, kde jsem? Ty, kde to je můj ostrov? Je tamhle. Kou dálku už, jo. No, jak jsem ty boje. Vyprd spíchem někde jinde. U jiného ostrova najdem. Bez tak tam stejně mám tím moc dát podlahu. Ani ten na poličku, na krabici tam zatím nemáme kam dát. A co se dá dělat? No nic, tak já myslím, že pro dnešek to bude všechno. Já se tady nějak pobalím, rozporcuju ty žraloky, všechno to důležitý vezmu sebou. A pak se zase uvidíme v dalším díle ráno doma. Asi zase trošku budeme chvíli stavět, trošku se budeme starat o náš ostrov taky zase. A tak to půjde asi furt dokola, no. Bude vězí na klej. OK, tak pokud se vám dnešní díl líbil, dejte like, okomentujte, sdílejte, začněte odebírat, pokud tak nečiníte. Ať nepřijde to nějaký skvělý videa, třeba jak se loví žraloci. Krásný kladivouni a já se budu těšit do dalšího dílu. Takže se mějte fajn a zdraví vás, Albi.